Čau. Vítejte u dalšího. Nechce se mi říct vlogu, protože jsem docela unavený, docela dost unavený. Takže jako nic moc. No. Haleluja. Takže nevím kdo, ale něco jsem zaslechl, že byla nějaká otázka, nebo co je dobré za voňavky. Jako co chlapi používají za voňavky. Nevím, jestli všichni používají něco. Já teda nějak zásadně ne, ale přiznám se, že někdy to není úplně voňavka dobře, jako mají ženský na ty své. Jo, že ne. Takže já mám tady Setter 8, Dashgrove a Freds High Flight 100 ml a takové další věcičky, počkejte, já vám to ukážu. Takhle to vypadá, když si to koupíte. Koukejte. Takže takhle. A když to vyndáte, tak to asi není úplně jako paňavka. Právě jsem chtěl říct, to je takový jako sami. Takže nějak tak to vypadá. Jo. Takže takhle no. A pak ještě byly otázky, čím na YouTube točíme. Tak já zrovna teď momentálně točím webkamerou. Jo, a jak všichni dělám to, tak se mi to vždycky zamlží, já to radši vidím, takže jo, někdy dělám úplně blbost. Takže točím webkamerou, ale jinak buď točím kamerou na disky, na DVDčka, nějak takovou. A protože když točím přes webkameru, mě ještě jedna věc, potřebovat mikrofon, to je úplně dementní a na to fakt, to nevím proč, ale prostě to potřebuje, no, tak nevím, prostě co to nějak. Takže mám ho tam, no, takže úplně, jako někdy, když neslyšíte, přijďte, jakože položím, zvednu, zvednu a tak dál. Takže teda, ještě jenom ukážu touto kamerou. Jo, no, je dobrý, že to může jako takhle. Takže to, nebo ještě, jako je,
nevím, to je nějakým počítačím, kterým nemáte kamery, jako třeba jsou nějaký počítače samozřejmě s obrazovkama a tak to je taková kamera, taky webkamera, ale tu si můžete dát kam chcete. Což mi přijde úplně výborný, jo, ale na tu jsem ještě netočil. Všichni se mě ptají, co to máš za kameru agentskou, ty vole. Jako... No, žádnou. Mám 2 mikrofony, což je samé. No a pak ještě tady tou kamerou. A to je taková profesionálnější, bych si řekl. Počkejte, ještě jestli znáte GoPro, to nemám, ale je to podobné jako GoPro. Takže takováhle kamera. A vy se to připojit počítače, tak. Takhle to tak uděláte. No, třeba nějaký stan. Vím. Takže, takhle to tedy uděláte. Předoubu a to je jedno. To teda extrém. Přečtěte si to sami. Teď se to připojuje. Ale mám. Jo. Takže tak. Se zapla. Jo, no. To bylo takový obal. Se mi ten obal docela líbí, jako přenosný, že to všude přenosíte, natočíte vše a na YouTube to dáte během bohužel 2 hodin. Někdy mi to právě jsem chtěl dát hrozně dlouhý video a neměl jsem na to úplně čas. Takže teď jsem ještě nevydal úplně na to YouTube. Takže bude tam za nějakou dobu. Jo, takže doufám, že tam bude někdy. MP box. Nic neumím. Co se týče tohle. Tak. A ještě byla otázka, jaký všichni používáme sluchátka. Takže, já nevím, jestli jste to viděli vy, ale já to vlastně někde tam mám, jsem to s klukama měl nějakýma kámošema, jsem to někdy měl nějaký otázky, prostě to bylo jako někde venku. Takže já mám tedy takovéto sluchátka, velké. Mně se to líbí, jako že se může takhle roztáhnout. A to jsou velmi dobré. No, takže takhle. Takže Sony. Vidíte? Jo. Jo, takže takhle, no a já si myslím, že to bude stačit u tohoto vlogu, nebo já nevím, jak to tedy, jak se vám to líbilo, no já nevím, že jsem to neřekl, já nevím, prostě něco takového. Takže jestli se vám to líbilo, dejte like, jestli se vám to nelíbilo, dejte dislike, nebo radši nedávejte nic, co se týče dislikeů. A jestli prostě nevíte, nedejte nic, nebo jestli víte, tak prostě nedejte taky nic, to je na vás. Takže, jestli jo, jsem říkal, jo, viděli jste parodii Výkup železa? To mě hrozně pobavilo. Já vám to pustil, ale no to už je jedno. Takže tě péro bílá hubo.